Michal Horáček je hostem dalšího On Air. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den. Co jste cestou sem poslouchal? No já jsem jel taxíkem, takže to, co byl tam puštěný, rádio Blaník, myslím. A naposled, když jste se něco pustil, co to bylo? Jako doma sám. Cokoliv. <laughs> no, e, Michal Kocáp udělal mm, takový 20-hodinový pořád ze svého CD, ze své knihy becelerových, která se jmenuje Vabank. A ta je doprovázená jako hromadou hudby. Jo? Takovou, který jsme, písně, který jsme dělali spolu, ale samozřejmě hlavně písně, který dělal s výběrem a tak. Vzpomněl byste si na úplně první desku, kterou jste si sám koupil? Asi předpokládám, že to byl vinyl nebo dostal? Ano. Eh, Tenkrát, dneska už se to těžko vysvětluje, ale prostě od ty desky byla velká nouze. Jo. Ne od ty, které vydával superfond, to tady bylo běžně k dostání, ale takový ty, který jsem já miloval a moji vrstevníci, no, tak to se kupovalo většinou na takových burzách jako třeba na Havelském trhu, jo. tam se scházeli lidi, kteří to chtěli a pak ty, který jim to měli nabídnout bylo to jako strašně drahý, teda jako na dnešní poměry, jako když třeba v roce 73, dejme tomu, stála to, takovýhle deska a neměl jste zaručený, že je úplně nehraná, to vůbec ne, e, tak stála 300 korun a to podle mě, jako kdybyste dneska dával tak 4000 za desku, jako minimálně. E, no a ta, ty první věci, já jsem tenkrát měl hrozně na countryku <laughs> tak jsem si kupoval Johnnyho cash, jo? takže já mám spoustu, několik, možná třicet. A Johnny Cash je z té doby, ale to byl, když se ptáte na to první teda. Tak to byl Johnny Cash, což je vlastně zvláštní, pokud vím, úplně první texty, které jste psal, tak snad byly pro Petra Spáleného a Michala Tučného, ano. což vlastně bylo taky country. No. To byla spíš náhoda, protože eh, tehdy eh, Zdeně Krytíř, který byl takový nejpřednější textář své doby, eh, začátku, dejme tomu, mezi, to v 70. a 80. letech, tak ten sobě objevil jako hudebníka a už vůbec nechtěl dělat textaře a chtěl teda, a že ta country, že jsem, zdá se mi, že to country přece jenom se dá zvládnout z nás. Jakože jako, že jako tady, epická taková vypravěčská. No, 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 ale on to teda jako začal dělat tu hudbu a já jsem a mě teda požádal bych k tomu dělat texty, to bylo hodně pěkný, že takový textař zrovna mě požádal, mě <laughs> neznámýho člověka abych nějaký ty písničky s ním udělal. Takže jsem několik písní tenkrát na tom začátku udělal, hlavně pro toho Michala Tučního, to, to, to bylo pěkný. Já jsem vlastně předtím moc tu country scénu místní neznala ani potom, jo. ale tenkrát, já jsem kolikrát s nima i jezdil, s klukama, takže jsem přičichl poprvé vlastně k tomu, jak se takový koncert, já nevím, někde v Boravských Budějovicích třeba, jako připravuje na nějaký, no teďka máte nějaký tento pódium, nějaký ten kulturáček, že jo? všechno, je to, každý je to jinak, jak se to musí teda zorganizovat, a jak se dělají zvukové zkoušky a jak je to důležité dělat zvukovky. A tak, no tak prostě těmi prvními krůčky jsem se dostal jako tak jako úplně dovnitř, jako to svět. Já pokud jim tak z univerzity vás vlastně například ne, například z STB vyhodili, vy jste hmm. se potom přiživili jako vlastně plavčík, umývač černého nádobí, skladník a tak dále. Myslíte, že vám tady tyhle profese pomohly vlastně v tom pozorování těch lidských osudů, které jste potom zrušili v těch textech? No nepochybně. Já si myslím, že tvůrče člověka obohatí vlastně jakýkoliv prostředí. Jo. Ano, já jsem vyrůstal takové té řekněme, přední pražské rodině. Prostě maminka byla hejrovská a měli jsme spoustu ještě těch vazeb na ten předválečný svět. A zeměna teda i na akademické prostředí. Ano, tak vlastně váš prastříc byl první nositel Nobelovy ceny v Československu vlastně, že jo? No, ale spoustu i dalších dalších lidí z toho, z té širší rodiny, který byli Buď věci nebo umělci. Ale jak říkáte, najednou, když člověk prostě dělá někde ve skladu, nebo prostě se pohybuje mezi lidmi, kteří s akademickým prostředím obvykle mnoho společného nemají, tak mu to dá jako nový pohledy tak, ale já tam musím říct, že tam s tím vůbec neohrnu, no, ani trochu, protože tato prostředí mývají jakou specifickou poezi. Oni si taky vytváří každý takový prostředí se vytváří svoji, já nevím, jak to řek, takový vidění světa a, a, to, takový to pouliční, to je jako přímočarý, jako to je to, v tom akademickém světě není. Intelektuál je ten, jak říkal Ludvík Vaculík, který dokáže zastávat dvě protichudná stanoviska na najednou. A tady to tak není. Jo, to je to takový to, v americké angličtině se tomu říká streetwise. Jako, to, je, to je taková zvláštní. Hmm. Zvláštní, z toho plyne poetika. U nás třeba Gejza Včelička to uměl bezvadně udělat, tak to vidíš Máňo, přece jsme tě lízli. Jo. A tak. <laughs> a to, tak je to hodně pěstovaný v těch ruských častuškách, jako Vysocký je to tak, takový speciální žánr, kde se jako vypráví eh, tímhle pouličním způsobem. A eh, jo, to, já to mám vlastně hrozně rád, já tomu rozumím a, a úplně lehce se pohybuju mezi těma lidma. Máte vlastně nějakou hudební průpravu, hrál jste i na nějaký nástroj, nebo to vás minulo? Tak jako dítě, jako kde kdo, kdo 14., -tí, 15., -tí, ty kluci chtěli vokozlovat poprvé ty děvčata, jo. A tehdy k tomu bylo takový nejsnadnější cestou snad hrát na kytaru. Jo. Tak jsem se učil hrát na kytaru, měl jsem tři kytary. Ale co jsem zvládnul tak na ty nejbazálnější úrovni, ale nějak ty, ty děvčata jako nebyly moc okouzlený, <laughs> tak jsem říkal, budu muset zkusit ty rudy. Přes básničky tedy? Třeba O čem jste psal první texty Jak kdy jste vlastně začal? Tenkrát oni mě vyhodili z té školy, z té fakulty žurnalistiky v roce 74 a, a bylo to dramatický, protože mě zavřeli do vězení, do, do vazební věznice v Ruzini. A tam jako to nej takový nej, nejobtížnější, jak to strávit je to, že že vlastně tam se čas jako strašně vleče jo. a je, jedna z takových možností, jak, jak, to nějak, jak, se s ním nějak popasovat, je číst. A, ale tam, tam, je takový systém, byl, eh, že každý týden eh, do každé celé dali tři knihy. Jako. A pak, když jsme chodili na ten dvůr, eh, jako to, to, taky nějak musíte, třeba 30 minut denně vám musí dát tu šanci. A to jsou takový uprostřed toho dvera, jsou koje a v každý koje je třeba na jedno 12 lidí z několika cel. Tak jako chodí a nesmíte mluvit, ale přesto mluvíte, jo, a ck, tak kolik, jako jak to vypadá, opět svádný, tam jsou tlustý. To šlo jenom o to, aby ty knihy byly tlustý a bylo to jedno, o čem to je. A, ale pozor, bylo, že tam vybírali, že tam někdo vybíral ty knihy, jako. No a oni samozřejmě chtěli, aby to bylo jako ideově jako správný, a tak se hledalo zřejmě to, jestli se tam třeba vyskytne Lenin, nebo tak někde. A když byl Lenin, tak, tak jo. Ale zrovna tenkrát jsem narazil na knihu, která byla o tom, jaký to byl parchant, tenhle nyní, začínalo to, rudý já byl věčný, člověk nebezpečný. A to, to prostě se nějak vymklo a mě to jako hrozně pobavilo, jak každý systém je jako zranitelný a, a tak. No ale když byly tenký ty knížky, tak jsem musel něco dělat já jsem, já jsem si říkal, ale já jsem tak měl rád, jak už jsem zmínil, teda toho Johnny Keše. ale nejen, jo, taky ty, ty takový ty, a hlavně potom toho mnohem víc, ne, ty vyprávěče velký, kterým byl, který v té době v Americe byli ohromně důležitý, jako důležitější než kdykoliv předtím a kdykoliv potom. To byla ta doba těch konce těch 60. let, kdy po celém západním světě se šířila taková ta studentská revolta, vlastně ty protest songy, jak se tomu tenkrát říkalo, v tom kořenili. A ten jako guru takový pro mě byl Bob Dylan, mhm. ale byli spoustu jiný Phil Oaks nebo Donovan a prostě tyhle ty vypravěči. No, a já jsem si říkal, tak to bych mohl taky něco tak jako zkusit. Není teda tady žádný nástroj, jak, s čím by to člověk jako spojil, asi by bylo nejlepší. A závidím každému, kdo má ty schopnosti spojit tu hudební kompetenci s tou literární a by to vznikalo najednou. To je, to je fakt dobrý, ale málo kdy se to stane. To je poměrně výjimečná věc. Většinou jsou skladatelé, já nevím, Elton John a pak tam nějaký jeho textař, A nebo jsou prostě jako literáti, jako kajnár nebo co, no a pak hold musí přijít ne, ta parta kolem Myšíka tak. E, No, e, a, ale jo, tak co máte, máte tušku a máte nějaký papír, se tam vždycky nějak jako sežene. Tak jsem si to tam začal psát. Tak to byly úplně první jako takový pokus. To byla nějaká vězeňská lirika tehdy? Tedy, ne, ne, ne. Milostné ne, opak, nebo country, protestongy? Ne ne, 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 to je nejdu, já, pro mě teda, aspoň pro mě, taková nejsilnější zkušenost byla, že v tom vězení, teď, že tam jste, a já jsem nevěděl, jestli mi dají 8 let, nebo co, jako, sice to nakonec jsem tam strávil jenom dva měsíce, ale to jsem nevěděl, takže jsem to prožil se vším, s tím obtížným. A, No, vězeňská lyrika to tak balada z žáře v Redingu, myslím, jak nám psal Oscar Wilde, ale, ale, ale ne. Naopak, co tam zažijete, je najednou, že postrádáte nejen tu svobodu, a, ale postrádáte třeba barvy. Jo. To je fakt zajímavé, protože tam je všechno šedý. jako Tam je všechno ta lingrůstka, taková, takový, ty pomítnutý zdi tím šedým a všechno je šedý. A uh, najednou, uh, najednou si uvědomíte, jak moc potřebujete barvy, jak k vašemu životu patří barvy. A samozřejmě ty k vašemu uh, životu patří zvuky. A tak, tak to, co jsem tenkrát jako se snažil tak nějak zachytit, bylo právě. To, že nic není samozřejmý, my, kteří chodíme rovně světem a všude jsou barvy a všude jsou zvuky a říkáme, to je nějaký moc barevný, to je strašně lůčný a tak, no tak tohle je úplně opak a uh, není to samozřejmý, no, nic není samozřejmý v životě. Tak jsem vlastně psal o nesamozřejmosti, myslím. Vy jste potom se vlastně začal taky zajímat o dostihy a vlastně myslím, že jste tam dosáhl poměrně velký úspěchu. Vy jste psal taky pro anglické dostihové časopisy v podstatě, že jo? což no. uh, nevím, že by se někomu podařilo tady z našich lhů Jak se vám to povedlo a vlastně čím vás to uhranulo tohle prostředí sáskařské dostihové? No já jsem uh, tenkrát, když mě vyhodili z fakulty žurnalistiky, tak s tím se samozřejmě pojelo i to, že vám nedovolili psát. Já jsem vždycky od malička chtěl psát. Nemyslel jsem si, že to budou texty, myslel jsem si, že to budou romány, a což se mi nikdy nepovedlo a velice si to sám sobě vyčítám a považuju to za kolikou prohru. No ale možná, že některý jiný lidi řeknou, ať jste napsal román, napsal jste stovky těch písní a když se to dá k sobě, tak jsou to takový kapitoly románu. To chtěl, by chtěl, aby si to někdo řekl. <laughs> no, tak když jsem nesměl psát česky, tak jsem říkal, tak ale možná, že by mi to v jiných, jin, v jiných prostředí třeba vzali. Ale já jsem za sebou měl akorát maturitu z angličtiny na, na gymnázium, to ani nebylo gymnázium, jmenovalo se tenkrát střední všeobecně vzdělávací škola, gymnázia vznikla až potom, po, potom, co já jsem, teda měl tu maturitu. Ale jako dobře, podle našich měřítek maturita e, a gymnázium. A e, ale dovedete si představit, jak to tak jako vypadá, taková maturita z angličtiny. Tenkrát jako to, ty učitelky to neuměly, takže to nemohli ani učit, jako by jejich přízvuk byl zoufalý, Byly možná o 4 lekce napřed než my a, a tak. A vlastně ani ten režim tu angličtinu moc nechtěl. A, a tak. Takže ano, udělal jsem tu maturitu, ale vlastně jsem to moc neuměl. Ale nezbylo nic, než se to naučit, protože, eh, protože to byla moje jediná, jediná tehdy jsem si myslel jediná možnost. No takže mm, ano, tak jsem, jsem se začal intenzivně učit eh, po různých antikvariátech, různé knížky eh, znamenitých anglických, zejména anglických autorů, takový Somerset Mom, třeba více, stylisti, jako bezvadný. Jako. Je. A eh, tak eh, to jsem si nějak osvojil. A vzhledem k tomu, že jsem začal chodit na ty dostihy, eh, tak jsem to začal jako studovat. Jo. A říkal jsem si, Hej, když nemůžu napsat knížku tady, eh, tak ji možná eh, vydají někde v Anglii. A jezdil jsem třeba do různých muzeí, jako je třeba ve Slatinianech, tam je senzační jako je zámeček. A uprostřed je krásná, překrásná knihovna. To, to je, to nevýdaný, to všem doporučuji, aby tam šly tajné dveře, jsou tam, jo. se otvírají do dalších místností. A všechny ty knihy jsou v v podstatě o koních, protože hrabě Kinský eh, schromáždil takovýhle eh, senzační jako, eh, konbol eh, eh, skvělých zdrojů, to bylo krásný. A eh, tak tam teď jsem čerpal něco, co, co nikdy předtím nikdo nepoužil, to potom nikdy nikdo nepsal. No a pak jsem jezdil do Polska, eh, dokonce jsem byl i v Rusku a v Maďarsku hodně, musel jsem se jako dost přiučit maďarštině. A dával jsem to dohromady, že ta knížka měla být o historii chovu anglického plnokrevníka a dostihu těch naší oblasti, ty takový ty středovýchodní. No, tak to bylo dobrý, jako to, to, mě, to mě strašně pomohlo. Ale člověk nikdy neví, když se vám přihodí něco takového, co v té chvíli vnímáte jako, jako katastrofu skoro tak kdo ví, jestli to není to požehnání v přestrojení. Blessing in disguise. Jo. E, protože mě to vlastně, nic nebylo pro mě lepší, než že mě ty, ty školy vyhodili, protože jsem nikdy nemusel dělat, řečem, jakýkoliv kompromis. Jo. E, v komunistické straně jsem, samozřejmě u svazáků, v žádných, nechodil jsem na majový průvody, prostě vůbec nic. Jo. E, to bylo ohromný. to bylo ohromný. A uh, takže ano, uh, takhle jsem se vlastně jako naučil psát, protože já jsem pak ještě měl věc, že když jsem jako začal psát tu knížku o těch dostihách, jsem si říkal, možná to nebylo úplně jako super dobrý, ale možná bylo dobrý uh, najít nějakého anglického spolupracovníka. A přečetl jsem si knihu o historii dostihů od uh, pána, který se jmenoval Roger Longrig. A já jsem ho normálně napsal. A pozval jsem ho sem, jako na Velkou Pardubickou. Mu přijel, bydlel u nás, byl na ty Velké Pardubické, čuchli jsme se. A já jsem to vždycky pak psal, posílal jsem mu to normálně poštou, ne, nebo žádný internet. No a on mi pak poslal, jak to teda jako vlastně upravil. Jako. A to je to nejlepší, protože se naučíte z vlastních chyb, co, co je potřeba zlepšit. A to, to, to mi dalo jako ohromně, to mě tak rychl, jako zrychlilo ty kompetenci. Takže Počasem jsem začal psát do časopisu nejen v Británii, ale taky v Austrálii. Mm -hmm. Tam jsem jako seriál úplně. Vlastně jsem byl populární mezi australskými Maďary, protože, <laughs> <laughs> protože je, bylo, bylo jedno slavné období je, maďarské dosti historie. Je, o tom jsem psal. A pak do Ameriky. A v té Americe jsem dostal novinářskou cenu. A to už jako bylo něco, hlavně se tím dalo uživit, jako, protože se když jste skladníkem družstvo invalidů s platovým jako, s příjmovým stropem 1800 korun, tak přeci jenom tady prostě mi dali 300, 400 dolarů za takový větší článek a to byly strašní peníze. Nějaká přímo detektivka z dostihového prostředí, jako Dick Francis, to vás třeba jako nelákala, nebo tak lidi, jak to mělo no. vypadat? Kupo, ne, ani ne, ale ku podivu pak přece jen na sklouku 80. let jsem začal pracovat v Mladém světě a psal jsem, byl jsem v kulturní rubrice a psal jsem teda muzici, muzice, když mluvíme o muzice, ale když se změnil Dicka Francis, jo, tak já jsem po mě dokonce pozval, Dick Francis, abych s ním udělal jako dlouhý povídání, když jsem byl redaktor Mladého světa a opravdu jsem tam s ním strávil docela dlouhý čas. Jenom chci poznamenat, pro naše kulturní prostředí, že když je prostě někdo autor detektivek, tak, tak taková jako kritika nebo tak on z pravidla nebere jako velkýho autora, jako literáta, jako. ale takhle to v anglosaském světě vůbec nefunguje. Tam prostě, když prodáváte spoustu knih, tak vám říkají mistr, jako. a tam tak zejména v Americe to platí, tam, tam se to jako neliší. Tady, tady, je takový to, to je pop music a tohle ne, to, tam jsou ty lidi, kteří prostě dělají písničky, prostě braný naprosto vážně a ostatně svědčí o tom i to, že Bob Dylan je nositel Nobelovy ceny za literaturu. No, to je překvapivý. Když se vrátíme k textu, vy jste se potom začátkem 80. let potkal s Petrem Hapkou, se kterým jste samozřejmě úspěšně dlouho spolupracoval. Jak vzpomínáte na vaše setkání? Jak k němu došlo? No, já jsem tak trošku vstoupil do toho světa, jak už jsem říkal, s, se Zdeníkem Rytířem, s Michalem Tučným a s Petrem Spáleným. A přece to byla ta country, která mě jako bavila vlastně spíš, ale, ale nepovažoval jsem to za žánr, kterým bych se chtěl, úplně chtěl jako vyjadřovat. A v té době byl Petr Rápka vlastně nejproslulější jako hudební skladatel. Jo. Už, už, nebyl pan Liška, myslím v té době a, a, a tak, ale byl, byl to Petr Habka. A on udělal báječnou filmovou hudbu pro úplně skvělé filmy. Někdy ta, ta, hudba si to člověk pamatuje spíš než ty filmy. Jo. A, a to jsem si říkal, ten by to mohl být. A navíc teda on s Petrem Radou předtím, než Petr Rada teda po invazi utek do Austrálie, dělal spoustu krásných písní, po mém soudu krásných, pro třeba pro Hanu Hegerovou. Jo. A pak se Zdeněkem Rytěřem taky. A tak jsem si říkal, jo, to by byl pro mě ten skladatel. Jo. A tak jsem jednoho večera prostě věděl jsem, kde bydlí, Vězeňská 6. No, jsem prostě vzal ty texty, jo, tenkrát, to, to už jen tak mimochodem na to vzpomínám, že to bylo na takových průklepákách, ale jak byli v, té, v tom socialismu, furt něco nebylo nebo tak, jo, tak akorát tenkrát zrovna ten měsíc nebo dva byli k dostání pouze růžový. <laughs> ale <actors> jsem tím tak chtěl naznačit, prostě byli růžový a ten celý. Jako. No tak dobrý, tak jsem s těma růžovými průklepákama zvonil Petra, a bylo to asi, já nevím, ve tři čtvrtě na šest večer. No, on to jako přišel otevřít a teda udivili mi několik věcí. Jedna, která mi připadal jako strašně starý. Jako proti mě. byl o 8 let starší, ale mi připadal jako strašně starý. To je jedna věc. A druhá, druhá že tak jako dosnídával právě. A teprve později jsem se teda dozvěděl, že on teda opravdu stává někdy až tedy odpoledne a co, co prostě před čtvrtou odpoledne, to, no to nereflektuje vůbec. A, ale pak zase jako skládal, nebo pil, nebo já nevím, co, je věci, jezdil na motorce v noci. E, to byly takové dvě věci. A teďka já jsem jako, no takhle, tak, jako říkal, já bych teda jsem tady něco napsal a myslím si, že by vás to mohlo třeba zajímat. A, a víte, a teď ho potřebujete to štěstí. Jo? A, a on se tak jako, tak jako podíval. Je jako otevřít ty desky s těmi průkepákama A tady mu pan zrák na nějaký na nějakej linku. A říká, jo, ja, to je dobrý. A pojď dál. Takže stařičký tehdy 39 letý Petr Havka <laughs> pozval dál a já jsem s tím slova už vlastně nikdy neodešel. My jsme byli opravdu, jsme tím žili, když teda byly příznivé okolnosti, pak byly nějaký leta, kdy nebyly příznivé okolnosti pro tvorbu, ale když byly, tak zejména tohle se stalo 6. ledna 1984. Jo tak minimálně dalších 6 dal, dal, dalších šest let asi tak, 6 šest let, eh, jsme opravdu, eh, jo, opravdu jsme jako prožívali. Eh, a vznikly z toho teda tehdy dvě, dvě alba. První byla potněšilý host pro Hanu Legerovou, což pro mě okamžitě znamenalo takový katapultování úplně na špičku ty branže, protože předtím jsem přeci jenom, ano, byl jsem tím skladník, že jo, eh, ano, naopak jsem byl redaktor Mladý Osvěta, ale v té době ještě ne, když jsem začal s Petrem Hopkou pracovat. A Hanna Hegerová a Petr Abka, to byly velké jezdy. Jo. Hanna Hegerová, to bylo něco. Tam byla konec konců Levandolová, což je vlastně jeden z největších hitů. No. Někdo, ne? Bohužel. <laughs> já nemám tu písničku rád, jo, ale to, stále, tak bývá. To, to, to tak bývá, no. Já dokonce, do že byl nějaký výběr a dělala se jako taková výběrová deska, tak jsem teda uprosil toho vydavatele, aby tam tu Levandolovou nedával. A to je tak mimochodem. <laughs> no, ale ta deska byla nesmírně úspěšná. Dostala tenkrát, dneska je takový jako místní gremi, se jmenuje, myslím, Anděl, a předtím to byla Zlatá nota. Jo. A to byla hned první deska. A hned Hanna Hegerová dostala Zlatou notu jako zpěvačka roku. Píseň roku byla Zdorováta Levandulová a album roku byl Potměšlý host. Jo. A já jsem najednou úplně z toho neznámého člověka, díky i velkorysosti a odvaze Hany Hegerové, která předtím dělala se znamenitými textaři, jako byl Pavel Koptá, tak která teda jako, ano, řekla že s neznámým člověkem, hlavně ať si to dobře dělá, ať ví, o čem zpívá. E, tak na to přistoupila a já ji nikdy nepřestanu být vděčný za tu odvahu a za tu velkorysost. Nikdy, protože to, je, to bylo ohromné. A, tada, no a pak jsem ale teda, když už jsem teda byl, tak šel jsem neznámost, že jako můžu teda. No, tak jsem mohl začít prosazovat i své vlastní jako nápady. Jo. Já jsem nikdy nechtěl vlastně dělat pro jednu zpěvačku nebo zpěváka takzvaně mu sloužit, dělat to na tělo, na míru a tak dále. To, mě, to nebyla moje ambice. Moje ambice byla, aby naopak ten zpěvák přišel a sloužil té písni. Tak jako textař dává, v mém případě to vždycky byl začátek, málo kdy, ne vždycky, ale málo kdy se stalo, že bych psal na hudbu, ale taky. Ale spíš to bylo tak, že jsem něco napsal, Petr to zhudebně, tak tomu dal další rozměr a pak přichází ty muzikanti, no, který e, v tom hapkovském světě, e, když jsme to natáčeli, to byly, to byly samé improvizace. No, říkal, no asi takhle, tomu Pavlíčkovi Michalovi. Říkal, asi takhle, co myslíš. A Pavlíček hrá, a no, to, to, co ještě, no, to je dobrý, ale co kdyby se ještě zkusil tohle? A Pavlíček říká, jo, to bych mohl zkusit. A takhle to bylo. Takže já si myslím, že na, na, tom albu, který se jmenuje V penzionu svět, je to jako hodně patrný, že tam, že ty muzikantské výkony, jako nevím Pavlíčka, ale třeba Štěpána Markoviče na saxofon nebo uh, Gumikulhánka Gumi na baskytaru, to jsou jako nesmírně výrazný příspěvky, který to rozvíjejí. No a pak hold uh, ve finále přichází ten zpěvák. Ale uh, co bylo důležité, já, já jsem prosadil ten, ten, tu strategii, že prostě pozveme různý lidi, o kterých si myslíme, že to nejlíp udělají. Čili to byl váš nápad? Vlastně jo, tam udělat to, to, pestřiš, to, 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 to hábka, na to nebyl ani připravený, uh, jako zprvu. Ale brzy, brzy to jako akceptoval. No ale to bylo jenom díky tomu, že byl ten podměšený host, který byl tak nesmírně úspěšný, že tady člověk se osvobodí a může něco takového udělat. A, a já jsem dokonce chodil, většinou jsem to byl já, kdo, kdo vždycky přišel s nějakým nápadem takovým nečekaným, jako Petr Hapka si jistě nemyslel, že, že šanzoniérem, takzvaný šanzoniérem, takovým vypravěčem, jo. Může být Michal Kocáp, jo. A sadělo mu to náramně, samozřejmě. No, to je způsobem, jo, e, osobitým. Udělal něco, co by vlastně ani Šanzonér neudělal. Prostě mu to dělal jako koca. No? To bylo ono. Pak Richard Miller, to byl zase Slovák, že jo, by to tady to nedělalo, že by spíval, Slováci přišli do Prahy zpívat česky, tehdy ne. No, možná to není ani moc, moc dnes. E, no a takové různé věci no, jsme tam zkoušeli, že jo. E, a různý, různý typy lidí, no. Ale nakonec to dospělo do takového hezkého jako vyvrcholení tím, že vlastně Petr Hapka když to jako složil a řekli jsme si, jo, takhle to chceme, tak on to naspíval sám napřed vždycky. Musím teda říci, že ty kouzelné okamžiky, ale jsou jenom ty, které už nikdo nezažije. To je to, když Petr Hápka v půl třetí ráno zavolal, že to má, a já jsem měl z Roudnice mlhou s tím žigulíkem na okoř. A on jako to zahrál. A, a to je právě ta magická chvíle, kdy z ničeho jako je něco. Jo. Předtím bylo pouze má slova, ale najednou přišla ta živá hudba v tý sirovým syrovém stavu. A t... Já jsem to pak jako student dějin umění dneska mnohokrát ocenil uh, na, uh, v tom smyslu, že, že jsem začal oceňovat skici. Slav, třeba slavných později v obrazu. Mně se ty skici skoro vždycky líbí víc než ten obraz. A to byla taková skica. Jo. A, ale těžko se to vysvětluje tomu, kdo nemá jako tvůrčí zkušenost. Ale vzhledem k tomu, že váš pořad je určený těm, kteří tu tvůrčí zkušenost ve směs mají, tak určitě budou vědět, o čem mluvím. Jo. To je, to je jako největší štěstí, který, který, člověk může jako zažít skoro. To dávám stranu, že máte zdraví děti a tak. To jo. Ale, ale, tohle to je takový bonus. Jo. To je krásný. Kvůli tomu jste za to žít, jako, si myslím. Některé ty písničky si Habka nechával, co by zpěvák třeba Busty no, Pivo a Nenávist, no. konec konců na v penzionu svět. Nenašel se nikdo s takovým naturalem, nebo prostě chtěl tam občas mít taky hlavní roli? No, jak už jsem říkal, tak on to jako naspíval vždycky. A teď se stalo pravidlem, že ten, kdo bude na té desce, to musí naspívat líp nebo zajímavěji Jasně. než ten Hapka. což bylo stále těžší, protože já si myslím, že ten Hapka byl fantastický šanzonier. fantastický. Uh, a rozuměl tomu, když to, tu hudbu udělal. Že? A, a, taky rozuměl tomu textu, protože ten text ho vedl někam a inspiroval ho k tomu, aby udělal právě takovou hudbu, jako udělal. No, eh, takže eh, někdy jsme řekli, že tohle se líp neudělá, dívám se, dívám. Jako to, to vím i po těch letech, když někdy jsou takové ty akce, že se hrajou ty jabkové písničky, že to dívám se, dívám, vlastně nikdo nedá. Jako. Tak to je, to je, jako tak nějak uzavření. A uh, ty buřty a pivo nenávist, no to bylo taky super, jak se zmínil, to se mi líbilo. Uh, no a takhle to pak bylo i v těch dalších případech, prostě když to nikdo nenaspíval líp, tak, tak tam je hapka. Ty desky potom vlastně vznikly ještě několik na podobném formátu, to byla ta citová investice, pak tam bylo, mohlo by to být i líp a strážci plamene, kde vlastně se rozšiřoval pořád ten záběr těch zpěváků, byla tam až Magdalena Kožená a tak podobně. To bylo vlastně jako chutně jak víc experimentovat, experimentovat s tou formou a zkoušet to dávat dalším vlastně lidem mimo to, co tu dělali předtím? Ano, uh, přesně tak, jak jste zřejek. Uh víte, vám to není zaručený, že taková operní zpěvačka to může udělat. A dodnes, tak nevím, jestli, jestli operní zpěvačka Magdalena Kožená si to je prosula, má zpívat takovýhle šanson přece jenom kvázi tím operním způsobem. Jo. Přijdou lidi, kteří řeknou, ne, to je jako degradace obojího, jo. jak to vyprávění, tak, tak, ty opery. A někdo řekne, ne, to je tak zajímavý, že ta jedna píseň v celé té tvorbě tak obstojí jako jako součást toho pásma. Jo. Samozřejmě byli tam e, bizarní e, stvoření Daniel Landa. Zase si myslím, že málo kdo by udělal takovou písničku jako Králíček Azurit tak přesvědčiv jako Dan Landa, jako, který je navíc herec, jako, který je úplně e, jako přeručený k tomu, aby dělal takovýhle písně. vlastně. Ale někteří byli bizarnější e, lidi, například. E, najít někde na Valašsku prostě místního zpěváka, takového folkloristu, jo, který se mně František Segrado, a prostě dát mu tuhle možnost. A já myslím, že to byla výborná sázka, že se to strašně povedlo. A nejen s Hapkou, když jsem dělal, ty, protože to, co jsem dělal s Habkou, není ani půlka jako mý tvorby. A dělal jsem je s jinými, třeba s Jardou Svobodou ze skupiny Trabanty. A Jarda Svoboda složil, uh, teda můj text, který jsem měl Praha. Jo? A mám jízdenku s Frýdku a za uchem Kytku a od mámy vitamin C a tak. jak jede do Prahy ten z toho Frýdku, protože v Praze je to senzační údajně. A uh, tohle on ten, ten Franta se hrál tím krásným chlapským způsobem dál. Musím teda říct, že, že největší nouze co se týká takových těch vypravěčů, zpěváků, je o chlapy. No jako. ty chlapáky, chlapy. No. Myslím si, že to ale i obecně i v té hudbě je takový, že to, ten mužný projev je poměrně jako, zásný a proto cený. A ten Fernando Segrado přesně tohle byl. No a tak jsme hledali, ale to jsou lidi, kteří na těch, z těch desek znáte, ale pak jsou uh, lidi, kteří tam prostě jako, nakonec nebyli. No. No, tak já nechci to jako říkat, ono to vypadá tak jako selhal. To není pravda, my jsme to jenom nevybrali, protože nějakou písničku prostě zpívali třeba čtyři lidi. Jo. A nebylo úplně snadné říct ty Lucí Bílý, hlavně to na přece jen udělal líp. Jo. Bude ti lehká zem? Třeba, jo. A to nebude ne, lehká zem, teda, pardon. Ano, ale tohle, myslím, nebylo zrovna pro Rusku. Pro vzku možná bylo nic jiného. A to je jedno. Ale obecně, jako, že, že říct takovýhle superhvězdě, hle, na to tady, tady Slovenka kamarádka udělala líp, jako si myslíme. No, při, Přičemž samozřejmě ta Lucka do toho dala tu, ne, no, taky tu přípravu a musela se naučit a, a, a všechno. No ale já jsem byl jako nekompromisní v tomhle, protože. Pro mě, jak jsem říkal, je nejdůležitější ten finální výsledek. A to je ten umělecký hledisko, musí být úplně primární. proto jsem se snažil odlížet od politických postojů těch lidí. Proto, proto zkrátka Dan Landa nebo tak. Možná, že mě nějakou skupinu odlík a tam je tam repertoár, který mi odporne. A, a, ale já jsem mu tam nezval jako zástupce toho odlíku. Já jsem mu tam zval jako zajímavého člověka, který. Osobitým způsobem bude umět tu píseň udělat. No. Když jste zmínil tu tvorbu vlastně bez Petra Hapky, vy jste taky udělal v roce tuším, že 2000, desku s Richardem Millerem, <tějí> kde on dodal, vlastně <tějí> on zpíval, vy jste dodal texty <tějí> <tějí> a hudbu, dodalo několik <tějí> <tějí> autorů. Z čí strany tehdy ta spolupráce vzešla? Se, Z Richardovy no? strany to, uh, to vzniklo, mě to uh, potěšilo, ta nabídka a bylo to nějaké šťastné rozpoložení, že on opravdu našel ty uh, skladatele který taky měli nějakou šťastný moment ve směs a vznikly některé písně, které mám opravdu rád. Totiž já jsem ten text Srdce jako kníže Rohan samozřejmě nabízel předtím asi už pět let předtím to le, Habkovi a leželo tu Habky, ale Habka jako nevěděl, co s tím jako má dělat. On to vlastně to prostředí té hazardní hry a to, to prostě takové to tvrdý prostředí té války, to, to, nějak tomu jako nenašel to. No a ten Ivan Tásler to nějak udělal, teda jinak, než by si já představoval, ale jo. to byl vlastně obrovský hit. Prej velice rychle to napsal. Tu, tu, no tu ne, hoví, to, to, to za, za, den, za dva, to bylo hotový, to bylo... S to vždycky přišel Richard Miller, když přijel do Prahy a říkal, už to mám a teďka jako to přinášel, ne, ne, nevím, jsem krát, já jsem zoufalý v té technice, jako, ale byl to prostě nějaký nosič. Tak, disk možná, no, to byl? Tak, asi, tak, jo. Na, na, tom to někde v autě mi přehrával, v garáži, tamhle, a to, to bylo hezký, protože, mh, uh, protože mě, to speciálně v tomhle případě nestavilo do té nekomfortní pozice, že bych, a já bych to řekl, kdybych si to myslel, že bych musel říct, že mě se to vůbec nelíbí. To já nechci, jako to nedělej. Ale naštěstí se to jako nestalo. Jsou tam, myslím, skladby, které nějakým způsobem, i pro mě nečekaným, ale osobitým, uh, ty slova povýšily a Richard samozřejmě to pak korunoval. A já, já mám tu desku moc rád, jo? tam je třeba to baroko, jako to je taková patetická věc, která pak měla v mém uh, životě ještě jako následky, jo? A jako vážný. To... A myslím, že já to přeju každému, kdo se zabývá hudbou a tvorbou a písničkama. Vy třeba zažil, když se to přeleje jako z té desky do nějakého skutečného života. Mnoho let později, asi v roce 2016, no, nebo 17, jsem byl na nějakém schromáždění tady v Praze a tam prostě nějaká místní politická strana, která kandidovala tady to parlamentu pražského, což znamená jako na ty radnice, třeba Praze 6 nebo tak. No, tam byly jako různý lidi, kteří jsem vůbec neznal. A přišel za mnou nějaký člověk a říkal, já vás poprvé teda v životě vidím, ale chtěl bych vám říct, že pro mě je moc důležitá ta písň Baroku. To je jako pro mě je to fakt důležitý. Jako to. A já jsem říkal, a pro vás no já jsem já věnující Baroku, já jsem nosil u Baroku knihy. Já dokonce to přednáším na vysoké škole. A já dokonce jsem toho ústavu ředitel. A, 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 a já jsem říkal, no páni, a on řekl, vy jste to tak přesně vystih, co, co já si v oba myslím. A já jsem říkal, jo, a proč to pro mě měly ty fatální následky? Abych to zkrátil. Prostě na základě tohle rozhovoru já jsem se začal učit na zkoušky na ten ústav pro dějiny umění. A pak jsem skutečně ty zkoušky udělal a vzali mě tam. Protože to je to těžký, beru 25 lidí jenom za rok. A tady ten pan docent Beagle, který to byl, mě pak učil to Baroko i z toho jako vědeckého hlediska. A dodnes tam jsem, tak já zrovna co tady spolu sedíme, tak i po tom, co jsem udělal poslední obornou zkoušku. Ale vidíte, jak, jak, jak to může zamíchat osudem. Vlastně, protože já jsem poslední čtyři roky se intenzivně tomu věnoval a prožívám to naplno. A tak, většinou to bývá takže to ovlivní někoho jiného, ale že to ještě ovlivní zpětně toho autora, to je trošku zvláštní. Ale byli třeba lidi, který, který mi napsal nějaký člověk, který prostě jel do Afriky, do Keni, a tam se stal průvodcem na safari. A pak mi napsal: Po letech já jsem tady vlastně kvůli tomu, že, že jsem uvěřil vaší písni v penzionu Svět a že člověk jako musí ten svůj osud do ruky a musí se odvážit jo. a bylo to těžké, ale já jsem se odvážil, protože tohle by se mi jako dodala ten poslední impuls k tomu, abych to udělal. To je krásný. Když jste zmínil ten znovu v penzionu svět, tam je taky skladba milostní dopis Haně Z. No. Není to jmenováno samozřejmě, no. ale vzhledem k tomu, že Hana Zagorová se tam směje na pozadí no, té no. písně, tak no. je to celkem jasné. Jaký to má vlastně příběh tady ta, tenhle text? No tak já jsem tenkrát dělal uh, Karel Wagner s Hanou Zagorovou, protože Já chtěli, abych teda jednu desku tak nějak skoro celou textoval. Tak jsem se s tou Hanou Zagorovou hodně scházel. Uh, uh, ona byla uh, ne na darmo, uh, je takový člověk tak obrovsky populární. Jo. Možná, že to na, ne na všechny ne všem je srozumitelná ta její přitažlivost, ale o, já vám garantuju, že tak v tom osobním setkání ona byla opravdu zajímavá. No a tak, tak jsem to tak jako napsal, no. Vy jste v roce 2008 přišel s nápadem, vlastně vznikl lyrikál Kudikám, kde vlastně některé písně ještě složil, zhudebnil, nebo vaše texty Petr Hapka, potom to aranžoval Ondřej Brzobohatý. Co je vlastně lyrikál? Co to vlastně znamená? Jak vznikl tenhle nápad? To nebyl můj nápad. Nebyl? Ne, to slovo vynalezl Sobora. Uh -huh. Protože já jsem tvrdil, že to není jenom muzikál, protože když jsem u toho já, tak je stejně důležitý, aby tam bylo to lyrics. Jasně. Ta, ta slova. A on tenhle novotvár vymyslel teda do svoboda. Já mu za to děkuju, protože myslím, že to dobře trefil. No, všechny, veškerou hudbu tam dělal Petr Hapka, všechny, Aha, všechny, úplně všechny věci. Ale Ondra Brzo Bohatý byl důležitý, protože Petr Hapka už byl dost na tom zdravotně špatně. A Ondra Brzo Bohatý má velkou erudici, Aranž má zná takový, jak se to dělá ve světě, řekněme. Ale prostě pojal to po mým soudu dobře, s dostatečným patosem, ale který nepřehnal. A, a, já jsem Ondrovi za to moc vděčný. Vznikla tam kromě jiného píseň Tante Koze da italský, er, italsky je tolik věcí k vidění. A byl to Ondry Brzovovatého nápad, aby vznikla deska. A o tom se ani moc neví, která se jmenuje jenom Tante Koze David, a, a to zpívá asi devět, nevím tečka nebo deset různých lidí tu stejnou píseň, ale Ondra Brzová tím to zaranžoval jako na jejich možnosti. A to je strašně zajímavý, protože tam je Karel Kot, mm. Jiří Suchý. Jo. To, to mě, pro mě to bylo ohromná čest, že zrovna pan Suchý teda přišel a tu ta moje slova, jako, protože jsem od malička velmi, velmi obdivoval a pro mě důležitý jako z inspirátorů. E, no a Jarek se tam zpíval, kde kdo, já už to ani nepamatuju, ale zajímavý je, jak z té jedné písně se dá udělat vedle sebe, představit ty osobnosti, jak se jedna písně dá udělat úplně jako odlišně. A myslím, že to je úplně skvělá deska, co ten Ondra Brzo Bohatý tenkrát jako vlastně vyprodukoval. A uh, pochopitelně to je naprosto neatraktivní uh, z hlediska komerčního nebo tak, ani se o tom moc neví, ale existuje tady, prostě se dá to určitě sehnat. Když jste zmínil toho Jiřího Suchého, vy jste vlastně mluvil o těch svých textařských vzorech noven hmm. uh, hmm. Bob Dylan ze zahraničních. Kromě Jiřího Suchého, kdo vás vlastně ovlivňoval, bavil v tom, jak se potom psal a textoval? No ten Jiří Suchý a vůbec ten semafor, to bylo úplně zásadní, ale pro celou moji generaci, těch dneska už starých lidí, to, to prostě bylo úplně průlom jako do toho, co se tady předtím dělalo, z takového toho kolektivismu, těch budovatelských písní a, a podobně. A vůbec, to byly, když se podíváte na 50. leta, tak v české produkci je to z 90% jako zbor, zborový, jako tam nejsou individuální lidi. To pak až najednou přijde takový, takový malý průlom na, na silnici do prášil, jeden starý cestář žil, to bylo takové jako hit. A, Ale nic moc. A teď přišel ten semafor. Kdo kromě něj, no tak uh, mě strašně to bavil, Vodňanský a zkoumal. Jo. To byl takový poslední, který ještě v sedm, v začátkem 70. let ještě se jako drželi, jako ty vlastně nezávislé osobnosti. Petr zkoumal, byl velice uh, velice nadaný mm, tvůrce v tom smyslu, že dělal ty skvělé uh, dětské písničky a tak. Jo. A a ten Vodňanský byl prostě nesmírně vtipný. Uh, ale že by to byl jako vzor, to bych neřekl. To jenom, že mi to bavilo a já už jsem v té době, už těch půlce 70. let už jako chtěl najít nějaký vlastní vyjádření a vlastní způsoby a vlastní cesty. No. Sledujete třeba současný český pop nebo texty nebo klidně i rap vlastně a jak se, jak, jak se vám líbí ta forma toho, jak se to dneska dělá a říká? No, eh, Moc ne, nesleduju to. A ne, že bych se jako povyšoval, ale jak jsem říkal, poslední čtyři roky, to je jako, já prostě musím veškerý čas, který mám k dispozici, věnovat tomu, aby přečet ty knihovody na umění, případně jel na nějakou výstavu nebo se podívat na nějaký kostel. Eh, tak eh, zaznamenávám to trochu okrajově, v tom smyslu, že, že hudební vydav vydavatelství eh, vlastně už se zdráhají vydávat eh, takový typ eh, alp. Jako já jsem kdysi dělal s Petrem Mapkou, jako nějaký prostě něco právě e, Tím způsobem, který se jeví dneska už e, e, vyšoprutý z, z ohniska zájmu tím repovým přístupem. Jo? E, takže repeři, jsou vlastně ohromně i komerčně úspěšní. To, to, už, to už, si člověk e, ani tak jako ne, nedovede představit. Ale jo, ta, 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 repová scéna je, jako, to se i zaplatí. to jim gratuluju. Já jsem, mně se to vždycky zdálo jako taková zajímavá věc, jako třeba analytický kubismus, Už, jako je to bizár. A, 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 ano, a dá se z toho vycházet pak do různých jiných třeba uměleckých směrů, malíství. A já jsem si myslel, že to bude něco takového. To je zajímavý, ale že to bude jako jako tak... Uh, Ten největší mainstream vlastně. životosch, no právě, životoschopný a, a, stane se to mainstreamem, jak přesně říkáte. To by mě nikdy nenapadlo. Jako. Když se ještě vrátím trochu do minulosti, vy jste taky v roce 88 byl vlastně na koncertě Depeche v Praze, což byl tehdy ten první velký rokový koncert, ještě za to táče. Pokud vy byste nějak byl i účastný tehdy nějaký, nějakých půtek s Prago koncertem, který vlastně, vlastně jako zbránil tom, o co tam přesně šlo? A jak vzpomínáte na ty Depešáky? A ty Depeche Depeš jsem přijeli vlastně jenom kvůli mě, to, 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 to můžu vám říct jako upřímně. Uh, protože jak jsem byl tehdy ten uh, rektor toho mladého světa, tak uh, já jsem jezdil někdy s kocávem, někdy s jiným, někdy sám do Maďarska, kdy v té době najednou uh, uh, začali uh, prezentovat uh, velký západní hvězdy. Ano, byl jako tam Queen, Bruce. Springsteen, jako těla, Peter Gabriel, jo. Tracy Chapman, no, spoustu. Jo. A teďka? A u nás nic, jako jsem zvolil Muslima Magumajeva ze Sovětského svazu. A, a, a prostě mým vrstevníkům, nejeným už mladším lidem v té době, to jako strašně chybělo. No to, hele, když jste byl ochoten dát 300-400 korun, pak za nějakou ohranou desku, jako, to už to, potom hodně musel to užit, jo. A, a ty lidi si to strašně přáli. Já jsem to jako pochopil a využil a začal jsem to v mladém světě tlačit na to, abychom taky přivezli tyhle velké kapely, které mají lidi rádi. A stalo se, že ten Prago koncert, který na to měl monopol, tomu prostě podle k tomu tlaku. Protože tam fakt chodili tisíce a tisíce jako dopisů a korespondenčních lístků, kteří říkali, jo, my to taky chceme. no, tak to bylo. Já jsem se o to zasloužil, jako zásadním způsobem. A odměnou mi bylo to, když na ten koncert v Praze ten koncert se odehrával v parku v kultury oddechu Julia Fučíka. A, a, do toho parku kultury a oddechu Julia Fučíka začaly proudit davy lidí, kteří nějakým záhadným způsobem si dokázali sdělit v době bez internetu a bez telefonů v podstatě. Nejen bez mobilů, ale vůbec, jako abyste měl telefon. No, e, uměli si to A oni všichni přišli v tom černým. Jako. A Teďka šlo to, to bylo jako, Úplně jako vzdor vůči tomu režimu, my si schválně v do Černýho, My jsme si to tady vyvzdorovali, jako to jsou kapelu, my je milujeme. O, už jenom proto, že prostě vy je nemáte rádi. A uh, myslím si, že ty pešáci, to je velký fenomén a dokonce, myslím, trvá dodnes. Jako, to je takový pozoruhodný taková obrovská kariéra. Ale tehdy rozhodně ten David Gehen a ta Leparta byli prostě na vrcholu uh, a, a to a já jsem strašně rád, že se mě to zrovna podařilo, protože to se málo kdy stane, jakože, že, nějaký novinový článek nebo, nebo, prostě práce v novinách má takový konkrétní výsledek. Jste říkal, že poslední čtyři roky se věnujete hlavně studiu, ale píšete ještě texty? No ano, ale přece jenom už na jako jiným levelu teďka. Jako. Já, já, už pořádně jako Myslím si, že z mé strany je ten někdejší přístup, který jsme ale uplatňoval čtvrt století, dávat příležitost různým lidem, aby povýšili ty písně, vyprávěcí. Tak to už tak jako se stalo. Jo. Ale taky jsem si vzpomněl na to, že koncem 80. let jsem měl zvláštní příležitost účastnit se jako na prakticky vážný hudbě. Bylo to uh, uh, účastí na projektu, uh, hudebním projektu Michala Kocába, samozřejmě to, ten celý projekt nebyl jeho, ale to z hudební stránky ano, Když jsem na Odysseus. Bylo to v Laterně Magice. Režíroval to Shorm tehdy, jako, tak říkal, jako Nepřijatelný pro ten režim a a, a Jose Svoboda dělal scenografie a prostě ty největší borfy, a, a kocáp, mladý Kocáb, tehdy poměrně mladý, uh, prostě tam dělal tu hudbu a uh, já jsem uh, mě, měl za úkol teda textovat. Je. To teda nemohlo být, takže jsem něco napsal a on by to zúrovnil. Ne, to, to jsem opravdu musel. Bylo to pro mě obtížné se dostávat do té hudební rozložení, jak, jak to tam pěkně udělat. A navíc ještě to muselo být starořecky, jo. což byl trochu problém, ale ne, tak jsem to nějak udělal. Pak to mělo 4000 reprýs po celém světě, což je úžasný, dokonce to tam tou to řečtinou jako je napsané v těch takových těch programech. A já jsem se na to vzpomněl a řekl jsem si, to by bylo potřeba povýšit ještě víc, co bychom udělali operu. A my jsme si to s Michalem Kocá už říkali, ale abych to nestrhával jenom na sebe, my jsme my si o tom povídáme už 20 let, nejmíň. A teďka, my už jsme starí jako dost, a teďka tak nejvyšší čas, jako, tak eh, si říct, na korunovat naši práci, jako svoje dílo, ale ale zkusit něco ještě na vyšším levelu, na vyšší úrovni. A píšeme spolu operu, která se bude jmenovat Vyhnání Diablů z Areca. To téma samozřejmě prvotní vychází z mých studií dějin umění. Je to Giottova freska v Itálii, Horní bazilice Horní v Asízi. Ale e, přímo se tak ten jeho obraz jmenuje Vyhnání ďáblu z A mě to ohromně zaujalo. A teď už nebudu ani prozrazovat, k čemu to jako směřuje, ale všichni víme, odkud je dneska potřeba vyhnat ďáblu. A e, potom, e, o těch obtížích rozhodnutí, jestli se máte bránit před těmi ďábly, nebo jestli po nich jde, když jste slabí, to je A jaký můžete udělat kompromisy, ne, můžete vůbec dělat nějaký a podobně, to, o tom to jako je. Na závěr otázka. Je nějaký český text jiného autora, který se vám líbí natolik, že byste si přál být jeho autorem? No to je spoustu věcí. Jako už od... Skoro od utlýho mládí. Já mám rád ty strašně prosté písničky. Ty, a kdybych teda třeba měl nějaký říct, tak třeba Pramínek vlasů. To napsal, Jiří je, je, Suchy napsal nejen teda ten text, ale i tu hudbu. Ale to je přesně ono. Je to, to je tak hezky ložený. Tak, tak prostě a tak dojemně, ale nepaticky ne obyčejně. A to je třeba krásný text. Ano. To je to, to, o tom, bych chtěl být podepsaný, to je. Já vám moc děkuju za rozhovor. Mějte se hezky. Nashledanou. No. Na Jestli se vám pořád on -air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál